vážené dámy, vážení pánové. Milé sestry, milí bratři. Rádi bychom vás přivítali na 24. skautském plese střediska Stopa Mariánské Lázně. Letošní ples se zabaví se v duchu kouzelného lesa. Bude to večer plný magie a kouzel. Třeba se setkáte i s různými pohádkovými postavami. Tímto plesem nás bude provázet kapela Notavant. Teď před vás vystoupí náš stydlivý vedoucí plesu Marek Ťofík Todovič, který by vás zde také rád přivítal a předvedl vám naše letošní střediskové úspěchy. Dobrý večer, vážení hosté, přátelé skautingu, bratři a sestry. Dostal jsem za úkol, abych vám promluvil jako zástupce střediska. Jsem rád, že se naše řady rozrůstají a naše oddíly mají dostatek členů na jejich fungování. Tím bych chtěl poděkovat všem za vaši přízeň a podporu, hlavně rodičům, že pouští své děti nejen na schůzky, ale i na akce, které pořádáme nebo se jich účastníme. V loňském roce toho bylo pro skauty a skautky velice hodně. Bylo to hodně náročné. Zúčastnili se Národního jamboree v Hradci Králové, kde trávili 5 dní a účastnili se mnoho workshopů, her, přednášek a koncertů. Hned na to jeli bojovat na krajské skolo svojskova závodu, kde se podařilo skautkám vybojovat krásné 4. místo a skauti ho dokonce vyhráli, čímž postoupili do celonárodního kola, kde skončili na 10. místě. Po absolvování tábora jsme na podzim zorganizovali skautský den pro veřejnost, který připravili naši roveři a rangers. Zúčastnili jsme se tradičního závodu o klíč města Karlu IV. V Karlových Varech, kde jsme opět v bohaté konkurenci neudělali ostudu. Skauti skončili na 3. místě a skautky na 2., když měli stejný počet bodů jako první, ale rozhodl čas. V listopadu proběhl Halloween pro naše nejmenší, a v prosinci jsme přivezli betlémské světlo, které jsme nově rozdávali na kolonádě, kde nám léčebné lázně zajistili stánek, čímž jim děkujeme. A hnedka na to 26. prosince jsme dělali živý betlém v kostele svaté Anny ve Velké Hlecebi, již taky naše tradiční akce. Tolik k naší práci a chvástání se, nyní se pojďme bavit, ať si můžu udělat já zase další čárku. Hezký večer. Se přeneseme do jednoho lesa, nám velmi známého, který je blízko našeho tábora v Jehlové. Není to obyčejný les, je totiž začarovaný. Ve dne vypadá jako každý jiný les, ale v noci se tam dějí prazvláštní věci. Kdo ví, koho tam dneska v noci potkáme? Hejkala, bludičku, či snad světlušky?